Zdravím si, já jsem Gastres a vítám vás tu dalších třech částí ze hry GTA Vice City. A dneska se teda pokusíme v této první části jakoby dokázat tu misiu, jak jsme museli jít ukrást, nebo jsme se zjít si ty kufříky s penězi, nebo s drogami, já teďka se nejsem přesně jistý, jak to bylo. Každopádně vidíte, že máme 10%, no teda, blbost 10%, 100% jakoby ochránky a i 100 životů, takže by to snad mohlo být lepšejc než předtím. Díkáme se tímhle Rickem, ten nás tam odvede. Odveze nás tam v tom člunu a... A uvidíme, jak to zvládneme. Co to poslouchá za španělské písně, pane bože? Tady může vládit v rock, tyjo? To je bída, to je bída. No, výborně, tak. Teď musíme co nejrychleji se nějak sejmout. Zajímavé, že teďka vůbec po nás nestřílejí. Asi nemají důvod, no, sem přijedou prostě... Běloch s AKčkem sem přijede, ale... Přijede a není potřeba střílet, no, dobrý. No, zvládli jsme to jak šta... Hle, co teď dělá ta ukázka? Teď to tady předtím nebylo. No, tak asi jsem měl fakt pravdu, že to předtím bylo nějaký kouslí, protože tady to vidíte normálně, no. Jakože ukázečka, no to je jedno, dobře, jdeme na to. Každopádně tady bylo to úplně nejlepší, protože mi celkem dost ubrali ty ochranky. Teď jsem zase vydávej na to moje míření, protože jak jsem říkal, tak to mám strašně citlivý nastavený a takže občas asi tady budu střílet trochu mimo. Prostě budu se nějak střílet, ono snad ty trefím, no. A výborně, dal jsem dokonce hlavičky, to jsem ani nechtěl. Ono jenom rychle si jdu pro ty náboje, dokud mi nesmí zmizí. No jo, už mi zmizeli, no, nevadí. Že jdeme tam nahoře, musím teda sejmout, hele. Ježíš, už bych zastřelil do stromu. To byl kufříky a hlavně náboje. Tak. Ty umří. Výborně, náboje. Tak, teď je to nahoře, teda musím nějak sejmout. Co, proč to nemůže přeskočit, když tam zabraný nebylo nějak nepřeskočitelný. No ne, no tak, dobře. Rychle sebral ten kufřík, jo počkej, ještě nesebral všechny. A tamhle toho tejpka bych mohl nějak sejmout, tak dobře, jo, tam byl další. Ale ne, prdím, oni tam mají ty brokovnice a ty na takovou dálku oni střílet nemůžou, nebo můžou, ale nesejmou mě. Pak mám se radši uzíká, že se tady u nás objeví. Jo, ty tam tady zničej a zabiju Ricka, no bohužel. To je prostě hrozný tady to, já než se zpamatuju, tak oni mě sejmou prostě. Pane bože, tohle bude zajímavé, tohle bude hodně zajímavé. Takže jsem opět zde a vidíte, že tam máme tím do všeho plno. Nebojte, není to žádný cheat, nic takového. Je to prostě, udělal jsem to jednoduše. Když jsem teďka všechny zabil, tak jsem se v chvíli zajal do vedlejších měst, kde jsem si koupil prostě ochranku, že našel jsem si po cestě jejich životy a takhle. Koupil jsem si radši více ještě nábojů, kdyby náhodou. A jestli je teďka zabijou, tak já už prostě nevím. Já už prostě nevím, co s tím. Takže tak napadlo, jestli náhodou bych se měl si dál na ně toho úzika, ten je přece takový rychlejší, ale... No, uvidíme, zkusme to takhle, jestli to fakt teďka už nevíde, tak já fakt už nevím. No. Chudák Rick. Ježiš, omlouvám se, jenom mi volá, ale já teďka to nemůžu vzít. Teďka to nemůžu vzít, sakra, ho nemutíc, musím utíc. Takže policajti do toho, pane bože, teď nemůžu, ne, já to zase omlouvám, já teďka to nemůžu, počkat, teď už vůbec ne, ježiši, stopnu to. Mluvám se na to vyrušení, dobrý, už je to v pohodě, fakt se na to přelice omlouvám, já jsem netušil, že mi to někdo bude volat zrovna v té akci, když jsem to potřeboval, jakoby klid. No ale dobrý, tak to rychle přeskáčeme, a tady máme auto, ale teď je zavřené, sakra. To je taková pekelní situace, teďka to bude celkem dosti napínavé, dámy a pánové, já teďka nevím co s tím a jak dál. Jak tady to, jo jasně, tohle bude jediná možnost to tady takhle stříhnout po tomhle skokánku. Tak hop, no, výborně. Tak a nechat to bude odsaď pryč. A nechat to jdu přestříkat, jo, protože tohle bude fakt zajímavý, tohle, ježi svatěla, co já pane bože. Jedem, hoši, tak tohle bude jízda, tohle bude pecka. Tohle bude akční, podívaná, všech dob, rychlá zběseda 8. Ve více městů právě teď. Rychle to jdu přestříkat, protože s fízlama se tady fakt nechci moc tady honíkat. Honíkat si tady s fízlama to fakt není sranda. Tak honem přestříkat. No ale
Už naštěstí to vyšlo, a vidíte, jako 19 jenom ochranky nám zbylo, jako ze 100%, to je slušný, no. Ovšem, ono taky záleží na tom, jakoby, jak budete rychlí, že jo, protože jak jste se moje povšel, tak já jsem tam mohl je zabít i rychlejc, no. Ale dobrý, tak teď už jsme se zbavili teda policajtů, takže máme klid a můžeme teda zajet za panem Denny Trajem, dát ty peníze nebo drogy nebo co to bylo v těch kufříkách a bohužel chudák Rick to nezvládl, takže nepřežil, takže bohužel, ale má svoje zboží zpět, takže je dobrý. No. Bude nějaký rozhůrek, nebo mu jenom dá, jo jasný. No, jenom 4, jo, nic moc. Dobrý, každopádně zvládli jsme to, jdem to teďka uložit. Beta misi a už. Cože? Vrať si, jak mě dokončíš. Proč? Co to mělo znamenat? No to jenom to prostě uložit, nebudu to nějak řešit. Každopádně až to uložím, tak si ještě teda doděláme asi Denny Treja a pak asi půjdem na tam tu ženskou, která mi volala z té restaurace, nebo co to bylo, to asi bych mohl zkusit. Ještě než bych možná udělal pana Cortéze, vyřešil, dodělal. No uvidíme. Jinak nevím, jak to slyšíte, ale teďka začalo dosti pršet, takže omlouvám se, jestli to bude narušovat video, jo, ale myslím, že to snad ani slyšet není. A jestli ve bouřkách to se taky slyšet nebude, no uvidíme. No, takový vedra už jsou, že prostě už to bude přicházet ty bouřky, no, ale tak to je jedno. Tak, uložíme to tadyhle. Tadyhle, takhle to uložíme. A teď tam je se tyho fakt celkem obtížná, nečekal jsem, že bude zase tak obtížná. Tak, uložit, OK. No, a můžeme pokračovat veselé i dále. Takže jdeme teda dokončit teda pana Daniel Treja, no asi teda. No, jsem tady nějaká žlutá chvilka aut, jo, ty taxání, korvetén, nejímavý. Ale to je jedno. Ale to je fuk. Tak. Bylo to teda zajímavý, no, já jsem to právě nechtěl jakoby ukazovat ve videu, jak jsem si tam protojil, protože to bylo zase zbytečně zdlouhavý. A takhle, no. Jak jsem si právě šel pro tu ochranku a ty životy. Jaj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 
auto si taky koupíme. Taky tam myslím, že bylo snad nějaký 3 mise, myslím, že nejsem si teda jist. Jaký jsem dělal nějaký okruhy s autama, co se pamatuju, nějaký závody. A je, po chvilce, no, zase přichází si kání obočí, no, to ještě kousek dál. A dobrý, už to zase zmizelo, naštěstí. To si káníčko, že dobrý. Zase těch 30 FPS, no. Dobře, jdeme na to. Moment. A jaký to jsou mise haitianského gengu? Haitianského gengu? Cože? No ale díky němu jsem dostal hvězdy, tak já nevím, co je... O čem to mluví? O jakým haitianským gengu? Já tady mám ježiš, to jsou šílenci. Já tady mám nějaký úkol pro haitiany, nebo co? Já teď opět vůbec nechápu, o co jim jde, ale... Oni mě to brzy zničí a no asi zničím sám, no ještě k tomu. Ježiš, to sekání zase taky není nejlepší. No jasně, no jo, jasný. Ježiš, tak uteč! Ty! Ta dost, já už na to dneska nemám nervy. A to jsem se tva začal, dám já, pane, jsem se tva začal, teď mi zase nefunguje myš, pane bože, to... Zase mi ta hra má dneska ráda, ty vole. Ježiš, omlouvám se za ty... Tady vulgarizmy, jo, ale prostě... Ta mise už taky mě celkem lezne na nervy, jak se to nějak prostě podělávalo. A ještě teď zas najednou, no. Zkrátka, už to mám plné koule. Dobře, tak já zkusím teda dát pana Cortéze, když to tam nemůžu. A teda vůbec nemám ponětí, nebo možná dám telefonát. No, jasně, tak ho moc taky neudělám. Já udělám si telefonát, to bude dobrý nápad. Dám si telefonát, i když nevím, proč je zas tady, když tady už jsem jednou měl. Ještě abych to musel dělat jenom od znova všechno, to by bylo nějaké divné. No uvidíme, zkusíme, uvidíme, když tak...
To nějak pak udám mimo video, protože důkaz on znova nechci. Smrtelný úraz. Jo, tak tohle to bude muset, že budeme se odstřelovat, myslím, že jednou byl u nějaký toho jakoby plakátu, nebo se to jenom prostě, jenom se to vlastně říká billboard, no. Tak u nějaký takový, tak myslím, že tady musím někoho sejmout, zrovna tadyhle, no, jasně. A tak budu muset se prostě sejmout, no, nebo ty jakoby reklamy, no. Tam nahoře, no, tak jo, no, tak my ho sejmeme a pak budeme pokračovat dál, musím takhle nějak sejmout. Já si teďka přesně nejbavuju, jo, je to, ale tady to si vím, že to je takhle nějak je, no. Že tady, to, že ho tady musíme sejmout odstřelovačku, myslím, že mi vždycky dělali, to je to problém. Když jsem nevěděl vůbec, o co po mě jde, že jako o co po mě chtějí, já jsem právě nevěděl, že ho musím odstřelit, že já jsem se asi nikdy nevšiml, nemá, nevím. Myslím, jsem tak vždycky vybojuje ten kousek, no, že jsem ho prostě nějak nevěděl, co s ním, takže ho sejmeme a můžeme dále. Dick Turner pracuje pro DPP, cože? DBP, jo, takhle, security nebo něco. No, ale není to moc daleko, no. Nějaký dick, jajajajajaj, sakra. No, nebylo moc dobré, nevadí, ale nic se nestalo. A má to teda jako okamžitě časomíru, takže... Takže zase musím trošku spěchat. Tak jo, ježiš, to jsem zase nejel úplně dobrou uličku, nenašel. No, tady už je to správně. Tak já si takhle vyjdu takhle, kdyby to mohlo zase hodit nahoře. Jakože... Jo, jasně, to jsou tady ty parchanti, tak moment. Já nevím, jestli mám odkraglovat... Protože to asi nepůjde odkraglovat takhle, ne? No hele, a je to ono, už nás zmerčil, nebo co to bylo. Potřebuji mu gumy, on daleko moc neujede. No a ty fízle, ty teďka tady zapadlo taky nepotřebuji, ty ježiši, to jsem to zase spackal asi. Jej, a ještě tady budu mít jako jediný auto, nebo vozidlo prostě tady bude... Ten jo. No, víte co, skútr. A ne, tohle, já si mám silničku, pokud mi nemůže ujet. Tak. Honem, za ním. Nevím, jak daleko je tolerance, že mi může ujet, takže proto radši se budu smažit, budu hledat celé rychlejc. Zkusím tady takhle předpovídat, že pojede furt rovně, jakože fakt jede. Wow, byl by to blbý smík. A vím, že količka fakt má rozstřelit, že dobře. A teď prostě pojedem za ním a mu takhle do něj střílet, když nevím, jestli mu to něco udělá, protože tady to auto je dosti pancířované. Hele, jak přidal najednou, když oni střílen, tyhle. Ty většinou demolovat, ty bude Cobra 11, tak bacha na to. Ty, jej, už to hoří. Ježiš, pryč. Dobrý, takže teď musíme být nějakého Markuse. Musím říct, že jsem nedal jako kanaptictví. Ježiš, ta SNčka se taky tak blbě ovládá, ty už je začíná do toho pršet, nevím, se to teda ovlivňuje, ale prostě je to taky ty horší ovladatelnost, no to je jedno, takže máme zabít nějakýho, já už zase nevím, jak se jmenuje, ale čerto vím. Mám to zjít tam trima. Jej, jak to ne, já to mám trima. Takhle, honem. Mám málo času, a nevím, kolik tady ještě bude. Ježiši, to je moc nebezpečné, možná zase nebude nějaký auto. Wow, výborně, fuj, dobře, zvládli jsme to tím dobře. To je napínavé, ty části koukám, budou taky dosti napínavé, koukám. Ale já doufám, že už tady víc chyb nebude, jo, protože prostě ta mise sama o sobě taková dosti chybná, jo. Pak ještě tadyhle ten můj telefonát, co je tady zrovna při akci začal otravovat, to je prostě hrozný.